Nazdar lidi, vítejte do dalšího pohledu na hru Fallout. Posledně jsme skončili v oblasti zvaný Klabat. Tam teda dneska i začínáme. Jenom malinka to jsem oběhnul místní oblast. Pozbíral jsem si pár věcí, popovídal tady se slečnou. Ohledně zde přítomného Barbara, to je Sulik. Jedna z mála namluvených postav tady té hře. No, Sulikův příběh je celkem jednoduchý, A Sulik se sem dostal tak, že jeho vesnici přepadla banda nájezdníků a odtáhli mu sestru. Dostal se do klamatu, protože věděli, že nějaký si obchodník Vic by o otrokářích mohl něco vědět. Bohužel se kapánek naštval, opil, rozbil tady spoustu věcí. Vznikla škoda finanční stránky, tak jsem to za něj zatáhl a teď mám společníka. Výhoda společníka je, jestli můžete volně měnit věci, které má u sebe, což je pro začátek hry celkem dobrý, protože Sulik je na rozdíl od nás vybavený alespoň základní zbrojí a velkým perlikem. Tak můžete učovat rozestupy, lepší to dělat přes ty příkazy. Tak, použij nejlepší, 85 životů, což je více jak dvojnásobek mých, chladný zbraně, malý náklad. Jo, tady, když mu stavíte berserkera, tak bude útočit, vyvolávat boje, když bude agresivní, tak automaticky bude útočit, když nastane boj. Defenzivní znamená, že bude útočit až když ho v boji někdo napadne. A no, volitelný. Babile byt neumí, je to barbar. Sulik, jsem to taky nadabovaný, tak dokáže být dost zajímavé i na nějaký ty konverzace. Každopádně jeden z prvních úkolů, který je nutný udělat co možná nejrychleji, protože jeden z mála úkolů časově omezený, je tady s tím barbarem. Jo, jmenuje se Thor, hlídá tu krávy. Jo, ale obtrhuje tam nějaký si broukochlap, nějaký obrovský brouk. Tak, když mu řekneme, že mu pomůžeme pohlídat krávy, tak nás odvede Bůh ví kam. To nás tam teleportuje. Tak, hned nás tady napadne první škorpion. Pořád platí, že když souboj nezačínáte vy, máte výhodu. Tak. Odsásek. Tu zbroj bych si mohl nasadit. Tak, tady potřebujeme vymlátit všechny ty škorpiony. Ale tady vidíme tady ty dva bratry Daltony. S těma se dá buď to promluvit a zabít Thora a jeho brahmíny a splnit úkol pro ně, což vám nic nepomůže. Jelikož tady ta hra byla vytvářena celkem pod tlakem a tady ty některé úkoly jsou buď to nedodělaný, nebo no, nejsou dotažený. Ale každopádně, bratři Daltoni mají u sebe velmi užitečnou věc, boxer. Pokud máte postavu dělanou na boj bez zbraně, na pěsti, tak boxery se počítají právě jako zbraně face to face, boj bez zbraně. Takže je dobrý si od nich ukrást. Tady je ještě chyba v tom, že když je potom likvidujete, tak oni ty boxery mají znova, takže máte 2x2 boxery. Samozřejmě nevyužijete 4 boxery, ale dají se velmi dobře prodat. Takže je dobrý, pokud máte alespoň malinka to schopnost kradení, si je takhle trošku potahat. Je přeci jenom první pořádná zbroj, tady stojí 1700 zátek, místní měna. A není úplně jednoduchý si tu vydělávat. No, opět vidíte úspěšný kradení,
10 zkušenostních bodů. To se nikdy nestratí. Tak a teď, protože na ně chci jít už trošku připravenější, tak si tu naberu nějaký expy tady na škorpionech. Pokud se do nich trefím, samozřejmě. Au, 4 životy. No, 60 expů, kde to člověk najde, že jo? Ještě by jsem si mohl tím pádem... Jo, tady máme boxer, když si ho hodíme sem. 4 až 11. 4 až 13, takže jsou to hodně účinná zbraň. Tady se asi rovnou přisune tady ten, jo. Tak a tady Bčkem si přepínáte zbraně, byste museli klikat dole. Jo, stojí to jenom 3 akční body a můžeme mlátit takhle. Ale je to teda bez zbraně, takže pro mě momentálně je menší šance na zásah. No, samozřejmě, že běnu oběma. Tak, Sudik si doběhne. Tak a Sudik to dodělá. Tak, máme úroveň, Cčkem jdeme do charakteristik a tady vidíme první perk. Tak, puntíčkář se na začátek hodí velmi, umožňuje vám jít do inventáře místo 4 akční body za 2, což je důležitý, když si potřebujete nutně v boji léčit. Tady a teď, no, rovnou vám to dá okamžitý level, ale jinak nic pořádného. Tvrdák, když jste člověk bojující jenom na blízko, ať už kopí, nůž nebo bez zbraně, máte prostě postavu na sílu, tak tady to znamená, že vás nepřítel, když vás, lidově řečeno, jebne po hlavě perlíkem, že vás to neschozí na zem. Všímavost je podle mě jedna z nejužitečnějších schopností, kterou ve hře můžete mít. A to, protože vám to vlastně umožňuje vidět, co nepřítel má v ruce, jakou zbraň, eventuálně kolik má životů, kolik má nábojů ve střelné zbrani. Zloděj je potom taky užitečný, 10% ke všem dovednostem ohledně zlodějí, takže paklíč, kradení, pasti, plížení. Máte vlastně 40%, 40 ušetřených bodů jedním perkem. Což asi bude i to, do čeho já teď půjdu, protože paklíč se hodí, schopnost krást taky. No. Ne, půjdu do pontičkáře, častěji budu v kombatu, než něco vykrádat. Priority. Jo, samozřejmě stouply životy. Už mám maximum na 37. Tak, děláme si tady XPky. Tak to koukám, že jsem zapomněl na jednu klíčovou věc. Při každý úrovni dostáváte body dovedností a ty jsem nerozhodil. Puntičkář, OK, připsal se nám tu. Takže něco málo do střelných zbraní, protože už máme alespoň tu pušku. Přidáme si něco málo těch chladných zbraní. A zvýšíme si řeč. Tak a další úroveň za 6000 zkušeností. Tak, uložený to máme, fajn. Tak, pojďte brouci. To nás asi neví.
62%. Lepší než drátem do oka. Tak a tady se ještě motal jeden. Tady je. Tak, pojedeme se tady do tady té chajdy. Tady jsou nějaký ty klepeta. Další maso. Všechno se dá prodat. Jo, tady ty klepeta, jo, pár dutých rečkorpivních klepet, svázaných dohromady koženým řemenem se silvenou přeskou. Tady to nám vlastně naznačuje, že to používali bratři Daltní asi na zastrašování. Tady Tora, aby ho mohli okrádat o krávy a vyrábět si sušený maso. Koukám, že nám bratři Daltní odešli. Plně nechtěl, aby se stalo, ale co už. Tak, škorpiony máme pryč. Ani když máme v inventáři, respektive v rukách ty klepeta. No, nic to nedělá. Tak, 250 zkušeností za pomoc. Torovi, takže první z úkolů v rámci klamatu máme hotový. Tak, další úkol by měl být tady. Whisky Bob. Ten se moc rád nabije. Tak, když mu dáme pití, tak nám pak dá úkol. Tak, Bob nám tu provozuje vlastní malou palírnu, ale bohužel se mu tam nastěhovali gekoni, ty naše z Aroja známý ještěrky. Takže jediný způsob, jak mu pomoct s tím, aby mu fungoval jeho biznis s výrobou pálenky, je mu ty gekony trošku zredukovat. Koukám, tady ty jsou nějaký odolný. Tak tady to kolo už měl i Sudek něco dělat. Jak bývá jeho zvykem, tak mí. Tak, Gekon mrtvej, 55 expů. Jo, tady dole už vidíme jednoho zlatýho Gekona. Už je trošku jiná třída. Chlapci jsou obratní, až to volí. Poběhneme si k Sulikovi, ať máme početní převahu.
O, zásah. Ku podivu. Druhý. Tak na to už se napiju. Tak je blíž k Sulikovi, tak Suliku buď od té lásky a máš s něho perlikem po hlavě. Hodnej Sulik. Takže si s ním pokecáme ještě. Rozestup. We be like ugly on you. Má divný smysl pro humor. Takže jako by se měl držet blíž. Tím pádem víc zapojovat do souboju. A já si vezmu do ruky tu pušku. Skopím to, tady bude asi na 4. Zásah. Vypadá bídně. Hop. O, sakra. Jak vidno, úder kladivem bolí. Tak. K téhle z tomu cápkovi se nechci moc dobrovolně přibližovat. Souboj začal tady ten, tak se budeme věnovat, no, když se naší pozornost. Kdo jsme my, aby jsme mu ji upírali, že? Bod. Minutí. No tak, Suliku. Co to je? Jdem ho po hlavě. Tak, zajdeme si sem. $95. Pokud nemáte mezi základníma traitama postavy schopnost rychlostřelec, můžete používat i tzv. Mířený rány. Jo, takže 85% šance na zásah hlavy, zkusíme. Výborně. Zásah do hlavy povětšinou končí kritickým úderem, vidíme za 35, což je úplně mimo rozsah té zbraně. A ještě ho to vyřadilo. Jo, není mrtvý, jo, takže hop, kopí. Můžeme si dát zase mířenou ránu, když je takhle omráčený na zemi. No, bývá občas naší ho trefit, ne však v tom případě. Můžeme ho dobodat. Tak, 135 zkušeností. Tady máme boudu, kde máme za úkol doplnit palivo do kolony. Tak. Ura. Zkusíme znovu naše štěstí, jestli se trefí. 65%. Ale jo, trefa. 39. Končený kombat. Ale víme, že soupeř ještě není úplně kantáre. Tak. To. On by se bez tak, že ho později zvednul a šel by po nás znova. Tak, kde pak tady byly ty dveře? Z druhé strany samozřejmě. Tak, tady by mělo být na zemi to paleový dřevo. Pálenka jeho domácí. Tak, batužek, paleový dřevo. Hop. Tak, dalších 100 zkušeností budou, jak vidno. Podle zvuků, co slyšíš, kolona v provozu.
Úkol splněný, ale prošmědíme si to tu ještě. Já to tu vidím, tak, pálenka. Tak a při cestě odsaď. Ještě můžeme pobít pár gekonů. Zkušeností není nikdy dost. No, tady tohle jenom odhodilo, už by se zvednul, kdyby Osulik nedorazil. A Sulik ho dorazil. Tak, tady ty gekony ještě úplně vybíjet nemusíme, protože potom je tady ještě úkol, který když úspěšně splníme, tak nám umožní potom gekony stahovat z kůže. Což je technicky za to něco, co chceme. Tak. To je můj odborný názor, ale vidím na tobě, jestli máš ještě dost se učit. Čit a co? Sladký vědě o sportovní umění. Ty mluvíš o magii? Škýbe se, no jistě, můžu ti hledat co zpovědět o skřídcích. Židlo, ale tohle jsem ještě nezasvěl. Budička. Mám takový zvláštní pocit, že mi děláš srandu. No možná, že jo, ale vypadá to, že to bereš sportovně. Dej si na mě pivko. Box. Tak. Tady ten nás naučil se trošku víc ohledně boje bez zbraně, takže nějaký něco málo expu. Expu. Procent do šanci na zásah. Tak, řekne nám, kde najdeme Renu. Furt nás tady mají primárně za Barbara. Tak. Jo. Tak, potřebujeme si odlečit inventář, takže co tu máme, co nepotřebujeme. Kolik stojí? 400. Není špatná cena za 10 mm pistoli. Má jenom 130 peněz. Lidi tady nejsou zrovna moc bohatlíci. Což... Už přetahuju, koukám. 140, 105.
akcehodnej. Tady z té oblasti kousek vedle je to, co tady místní považují za UFO. Ve skutečnosti je to ale poměrně dost hodně poškozený robot. Poškozený na nohách, takže většinou vás jenom dojde, ale nezautočí, ale bacha, když zautočí, dost to volí. Vypadá pravídně a má zvrtečené končetiny. A máme za něj 200 zkušeností. No, nic nedostaneme, každopádně tady máme spadlý vertibird, dopravní prostředek uskupení známé jako enkláva. Tady byly těla, ale už se nám tak nějak rozložili. Zřícený vertibird. Bratři nám šli do hospody, takže jejich ubikace je prázdná. Tak sválně půjdou odemknout. To vypadá je spíš ne. Které jsme ještě nebyli v lázních, které vás samozřejmě můžou vykoupat, a nebo vás tu můžou vykoupat. Koukám, že piva tady mají až všichni. Tak.
Tady mám poví o možnostech úkolů v podstatě. Brahmír už máme hotový, temný duch to je ten robot, obrovský krysy, ty jsme ještě nedělali. Jo, den to je další město, tak si o něm necháme říct, ať máme na mapě. Tak, krysy. Takže prozatím tady tu část města máme úspěšně za sebou. Víme o obrovských krysách, ty se nachází v lobické části klamatu, což je teda tady ta spodní část jako taková. Takže se tam přeběhneme. Tak. Tady si to uložíme. A tady tu část města. Úkol z Kristova je celkem dlouhý, plný kombatu. Takže si to případně necháme zase na příště. Takže díky všem za sledování, za váš čas. Pokud uznáte za vhodné, poprosím vás o like, odběr a příště zase na viděnou.